Praha, kde jsem žil jako dobu studií na akademii, mě samozřejmě velmi fascinovala svou architekturou, která byla převážně barokní. Ale další fascinace po prvních měsících a letech v Paříži byl francouzský klasicismus a neoklasicismus. Já jsem se najednou ocitl ve městě, kde světlo mělo úplně jiné valéry, jiné tonality než v Praze. A ta fascinace tady tím městem mě donutila k sérii obrazů, které chtěly interpretovat to moje nové prostředí. To znamená, já najednou s těmi prvními svými pařížskými známými jsem se ocital na různých místech v Paříži, která mě jistým způsobem jako zaujala, jako třeba tady ta fontána Saint-Mars, nedaleko École Militaire v Praze. A to je prostě taková nějaká fascinace tou Paříží, to znamená i historii, ale francouzskou revoluci, to znamená tady na tom obraze se objevuje Marat, který byl zabit Charlotte Corday, a jako je to taková nějaká scenérie, která jistým způsobem tvořila atmosféru těch mých prvních pařížských let. Tady samozřejmě ten cyklus dělaný v tomto duchu je daleko širší, ale pro možnosti vystavit ty další obrazy v galerii nebylo místo, to znamená, že jsou tady jenom ty dva obrazy, ale to byla taková krátká doba, 2 nebo 3 let, kdy jsem pracoval v tomto duchu. Potom samozřejmě jsem měl jiné možnosti, jako třeba co mě vždycky zajímalo, je dělat sochy, pracovat ve slévárnách, v pařížských slévárnách. No, a dělal jsem takové ty zakázky pro ministerstvo kultury, jako třeba tady ta sluneční várka, tady je její maketa, ale tato socha existuje potom v rozměrech, jako je dlouhá 8 metrů a vysoká 4,5 metrů a je umístěna v Rambouillet, což je prezidentský zámek. No, potom ještě existuje jedna socha, která víceméně vychází tady z tohoto obrazu. To znamená ta antropomorfní architektura. Já jsem začal vytvářet tady tu ideu ty antropomorfní architektury tím způsobem, že napřed jsem si dělal takové malé makety z kartonu a potom jsem přešel na velká plátna a potom, když jsem měl možnost, tak jsem udělal takovou sochu v tomto duchu, která má 3 metry jako výšku a váží 2 tuny, ale bohužel samozřejmě ta tady není, protože by se jako do galerie nevešla, ani ten převoz by nebyl možný.